já jsem moc rád, že dnešní 17. ročník poháru sportovní hry mládeže a zároveň i o pohár přátelství, mezinárodní pohár, který je 14. ročníkem, že se nám daří. Je to vlastně třetí den soutěží. V první dnu máme kolektivní sporty, takové ty fotbaly, venkovní, a pak druhý a třetí den už jsou potom obě kategorie mladších i těch starších žáků, jak v atletických disciplínách, tak potom i v těch kolektivních. Chceme prostě ty děti trošku jim ukázat to sportování z té druhé stránky a samozřejmě jim v nich vzbudit i nějakou takovou soutěživost, ale zdravou soutěživost, takovou tu veselou, kdy prostě není důležité vyhrát, ale zúčastnit se a zkusit si třeba, co je to startovat v blocích, nebo jak vyhrát buly na florbalu, a nebo jak pořádně kopnout tesňák.